Srdce Běchovic. I tak se dá nazvat místní nová chlouba v podobě zrekonstruované kulturní památky staré pošty. Její historie sahá hluboko až do 17. století. Stará pošta v Běchovicích byla původní přepřácí stanice poštovních vozů mezi Prahou a Kolínem, kdy koně, kteří tahali těžký poštovní vůz, tak museli být postupně střídáni, takže Běchovice byly jedním z těch dvorů, kde se koně nechávali unavení a brali se ti čerství, zapřáhli se a koně vlastně mohli pokračovat dál v cestě. 70 z 80 milionů korun za opravy zaplatil magistrát hlavního města. Já si myslím, že je velmi důležité, aby kulturní památky se rekonstruovaly nejenom v centru a v širším centru Prahy, ale i na okraji. No a já věřím, když vidím dnešní výsledek, že to nebyly vyhozené peníze. Zejména bych rád poděkoval paní primátorce Adrianě Krnáčové i Honzovi Wolfovi jako radnímu pro kulturu, protože ty měli lví podíl na tom, že se podařilo dotáhnout starou poštu do takového konce, ve kterém ji dnes vidíme. Musím říct, že ten výsledek stojí za to, protože opravdu je to krásná budova a myslím, že Běchovičtí si to užijí. Rekonstrukce objektu byla zahájena v roce 2016 a slavnostní otevření, které se konalo v sobotu, si nenechali ujít stovky lidí. O jejich zábavu se postarali například Karel Gott Coverband, Michal Nesvadba nebo Eva Farna. Hrozně rádi, že se pro tu obec něco udělalo, obecně pro Běchovice. Je to tady fakt pěkný, že rekonstrukce se povedla. Jak to tu krásně opravili a že je to tu takhle hezký. Jo, tak rekonstrukce velice pěkná, ano. Líbí se nám tu, ne je to tu předražený, dobrá písnička, všechno. Díky rekonstrukci staré pošty získají Běchovice něco, co tu dlouho nebylo. Kulturní centrum, kde se můžou konat kulturní akce nejenom uvnitř, ale i venku. Stará pošta se musí stát a doufáme, že se tak stane živým srdcem Běchovic. Je to kulturní a společenské centrum naší městské části. Snažili jsme se, aby vzniklo nejenom outdoorové, to znamená to, kde bude takzvané pod širým nebem, ale snažili jsme se, aby vznikla i prostora, která bude umožňovat přesunout ty akce dovnitř. Zrekonstruovaná budova staré pošty Běchovicí moc sluší a místní tak na ní můžou být po právu hrdí. Tomáš Horák, Televize Praha.